Przepraszam. To musel list? O, nie by było brdy. Nie by było za nie. Ty wola. Skupię na niej. O. Wiem, ma takie. Ty wola. Co teď? No to mi tam trošku to, ano, ale to se mu odkrví všechno. Se to trhná spadnu z něj. Jsi taky? Ne. A je tam. A je zachráněn. To mě je celé.